Strana 52, cvičení 3. Přečtěte si zadání a samostatně vypočítejte, přerušte si taky video a potom se podíváme na řešení. Tak co tady bylo napsáno? Vypočítejte z paměti. Opravdu jste počítali z paměti? Máte před sebou papírek a na něm je 1, 2, 3, 4, 5, 6 výsledků. Tak dobře. Tak já vám to řešení ukážu a čtu postupně. Takže výsledky. Část A 3274 4132. Dva příklady v Bčku. 371 823 a 816 286. No a tohleto, tak to už je hodně, C, 21 372 565 a 36 442 000. Tak máte? Bezvadný jestli ne. A jestli jste koukali někde k sousedovi? A nebo jste to dělali na kalkulačce? No.